Dobrý den. V dnešním videu si ukážeme, v čem je dobrý, špatný, případně ilegální multilevel marketing. Hned v názvu videa či první větě najdete menší nesrovnalost. A to tu, že přímo MLM je vždy legální. Nelegální je pyramidové schéma, které je MLM velmi podobné a proto jej lidé často zaměňují. Pyramidové schéma je síť lidí, do které, abyste se dostali, musíte zaplatit poplatek, díky kterému se stanete jejím členem. Členství vám nenabízí nic, pouze možnost nabízet členství někomu dál. Když někomu prodáte členství, tak vždy odezdáváte část částky lidem, kteří vás do systému dostali. V praxi to vypadá následovně. První člověk prodá členství 5 lidem. Každému za například 100 korun. Vydělá 500 korun. Každý z nich prodá členství dalším 5 lidem za 100 korun. Ovšem oni dostanou pouze 90 korun a 10 korun odevzdají výše. Každý z nich tedy vydělá 450 korun minus 100 počáteční investice, takže z 350 korun. První člověk vybere 10 koruny celkově od 25 lidí a dostane 250 korun. Každý z těchto 25 lidí prodá členství dalším 5 lidem za 100 korun. Ovšem oni dostanou pouze 80 korun a 10 a 10 korun odezdají prvnímu a druhému stupni. Oni tedy vydělají 400 korun minus 100 korun, takže 300 korun. Každý z druhého stupně dostane 10 korun za 25 lidí, co přivedli ti pod ním, takže každý plus 250 korun. Ten první dostane celkově 10 korun za 125 lidí, tudíž plus 1250 korun. Tímto způsobem to pokračuje dál, jen se podívejte, jak šíleně to roste. Pouze stačí, když každý nový člen sežene 5 nových účastníků. Tímhle tempem by ovšem brzo nebyl na planetě nikdo, kdo by si členství mohl koupit, protože by ho už všichni měli. Systém tedy po několika úrovních se zhroutí a celou tuhle věc zaplatí ti úplně na spodu, kteří členství již dál nikomu neprodají. Často se tohle pyramidové schéma schovává za nějaký malý produkt, jako například prodej nálepek. Funguje to ovšem úplně stejně, akorát každý nový člen dostane nálepku v hodnotě třeba 2 korun, ale zaplatí 100. Pyramidové schéma je tedy ve většině zemí zakázáno, včetně České republiky. Nyní už k multilevel marketingu. MLM je opět síť lidí, kde ovšem většinou neplatíte vstupní poplatek. Při vstupu do téhle sítě jste většinou zaučeni, jak prodávat produkt, který vyrábí, zajišťuje zakladatel. Funguje to tedy na principu takovém, že člověk má například firmu na ponožky. Jeden pár ponožek vyrobí za 50 korun. Prodává je ovšem za 100 korun, takže jeho zisk je 50 korun. Nemá je ovšem komu prodávat, tak někomu řekne, jestli je prodá, podělí se s ním o zisk a dá mu 25 korun. A on si rovněž nechá 25 korun. Tenhle člověk ovšem sežene další lidi, kteří prodávají ty stejné ponožky. Těm ovšem řekne, že dostanou pouze 20 korun za to, že je prodají. 5 korun si nechá a 25 korun jde pořád majiteli. Tihle lidé udělají to stejné, seženou další prodejce a řeknou jim, že když prodají ponožky, dostanou 15 korun. 5 korun si nechají, 5 korun jde tomu nad nimi a 25 korun majiteli. Ti nejníž, nováčci, dostávají tedy úplný zlomek provize. Důležité ale je, že takový systém je dlouhodobě udržitelný a tvoří určitou přidanou hodnotu. Nyní tedy začneme s výhodami tohohle systému. Aspoň já osobně vidím v tomhle systému určitou formu spravedlivého kariérního růstu a motivace. Když začínáte, tak musíte dřít, abyste se dostali na vyšší příčky, měli vyšší provize a budovali si svoji pozici i s určitým pasivním příjmem. Dále jste ohodnoceni čistě a pouze jen za to, co uděláte. Když toho prodáte hodně, máte vyšší plat. Když seženete víc lidí, máte vyšší pasivní příjem. Nyní k nevýhodám. Tenhle systém často zneužívají finanční instituce, které mladým lidem vymývají mozky a nutí je zneužívat svých přátelství, aby se v systému posunuli výše a vydělali více peněz. Obchod se nemá dělat mezi přáteli a nemá se vydělávat na svých přátelích. Obchod by se měl dělat na úrovni společností, podnikatelů a poptávky. Když to převedu na ponožky,
tak je v pořádku, když zástupce společnosti, co vyrábí ponožky, zavolá třeba Tesku a v úvozovkách vnucuje tu svoji nabídku, ty svoje ponožky, aby se je Tesco ve velkém nakupovalo a pak následně prodávalo. Není ovšem v pořádku, když váš kamarád chce prodat jedny ponožky či cokoliv jiného od pojištění po investice, aby na vás kamarád vydělal. Já tenhle jev nazývám vnucená nabídka. Ten kamarád, když bude potřebovat ponožky, tak sám půjde a koupí se je v Tesku. Ne, abyste vy za ním chodili, aby se je koupil. Další nevýhoda je spojena právě s onou vnucenou nabídkou. Majiteli na vás nevznikají žádné náklady, pouze možný zisk, když něco prodáte. Tím pádem chce co nejvíce lidí, aby co nejvíc lidí prodávalo jeho produkt. Ve finále se tedy často stává, že nezáleží na tom, jak kvalitní produkt je, ale kolik lidí ho prodává. Další nevýhoda je častá neprofesionalita zástupců MLM. Jelikož cílem tohle systému je nabrat co nejvíce lidí, tak nároky na vstup jsou většinou velmi nízké. Je to obzvlášť poznat ve finančně založeným MLM. Poslední bod může být výhoda i nevýhoda. Vy, když nakupujete od někoho z MLM, tak si musíte uvědomit, že neplatíte pouze za daný produkt, ale platíte i všem lidem v MLM. Všechny provize, co oni dostávají, platíte vy. Proto stejný produkt se dá často sehnat mnohem levněji, kde neplatíte zbytečné provize. Na druhou stranu se může stát, že naopak MLM dostává množstevní slevu, protože produktu odebírá více a má dostatek prostoru, aby vám poskytnul určité výhody. Z mých zkušeností se ovšem bohužel jedná většinou o ten první případ. Ke konci bych zmínil, že především nevýhody nejsou nedílnou součástí MLM a může existovat MLM neobsahující zmíněné nevýhody, který má nastavené pravidla tak, aby je vylučoval. Bohužel přirozenost MLM těmto nevýhodám přirozeně směřuje a alespoň já se ještě nesetkal s MLM, který neobsahuje značnou část nevýhod. To bude dnes vše, doufám, že se video líbilo, doporučil bych se ještě podívat v popisku na reklamní sdělení, případně každého lajku nebo odběru se rovněž budu neskutečně vážit. A zatím se mějte.